Hele, takový borec takhle sedí v baru vedle něj. Taky borec a on nej. Šuk jsem ti mámu! Ten sedí a nic, bar úplně. Všichni koukají, co se děje. Šuk jsem ti mámu, slyšíš, co říkám? A on furt sedí a nic. Ty mě slyšíš, ty kreténe, šukal jsem ti mámu! A on mu řekne, jdi domů, tati, jsi strašně ožralý. Frajer do hospody a říkám, 10 panáků. Hospodský mu to naleje a ono dělá. 9 panáků. Hospodský naleje a on... 8 panáků. No, dělejte. Teď si to dávaj. 7 panáků. Zase to do sebe kopne. 6 panáků. Zase to do sebe. A když už je u toho jednou, udělá... To je zvláštní. Čím míň piju, tím jsem víc ožral. Strašná nechtivá uměl, to je pravda. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.